přátelé. Moc vás zdravím z ranního koupání na Kanárských ostrovech. A je to tak krásné prostředí, i když jsme vlastně v negliže, že vám natočím jeden cvik, který je báječný pro vnitřní břišní svaly, pro pevnost a stabilitu. Takže běžte do kočičího postoje, do kočky a mějte rovná záda. Ani prohnutá, ani ohnutá. Klidně se takhle rozcvičte, ale najděte tu pozici, kdy máte rovné kříže. Takže vtáhněte břicho dovnitř. Opačná ruka, opačná noha se natáhnou co nejdál, ale mějte je trošičku poníž. Nemějte je takhle vysoko, když se prohnete. Takže malinko poníž, rovná záda. A loket dáte úplně ke koleni. Můžete i hlavu schovat k tomu koleni. A zase vytáhnete malinko poníž, rovná záda. Můžete to udělat třeba 5x, 3x na jednu stranu a potom to vyměníte a uděláte opačná ruka, opačná noha naopak. Takhle úplně se stoulí a hlavičku zkuste dát až k tomu koleni. Uvidíte, jak vám to bude v bříšku pracovat, jak se vám všechno protáhne. Přeju vám nádherný den, ať máte dneska. Nasajte si tuhletu atmosféru. Více najděte na tančímživotem.cz. Ahoj!